Staré křivdy. Kámen obsidián vám pomůže vytáhnout staré křivdy a staré emoce ze svého těla. Nejvíce jich je samozřejmě v bedrech. Můžete obsidiánem přejíždět bedra, ale můžete ho mít také jako náramek, prstýnek, náhrdelník, náušnice, přívěšek, anebo si ho dát do ruky, když spíte, nebo pod polštář. Vyhledávání starých emocí dělejte tak, že prohmatáváte tělo a cítíte tam taková lana, uzlíky. Prostě tam je něco, co tam nepatří, to poznáte. Držte podle Matrix Energetics mezi svými dvěma prsty tu tkáň a přenášejte světlo do daného tématu. Protože s postupem věku se na sražené emoce nalepují další emoce a události a vaše tělo potom tuhne, jizví, má celulitídu, prostě ztrácí ladnost, pružnost a samozřejmě i zdraví. Ty emoce to jsou jako skryté nálože ve vás. A když se pak venku setkáte s nějakým spouštěčem, tak se ta nálož uvolní a vy propadnete neadekvátní emoci. Je to proto, že někde je pouzdro, které se otevřelo. Stejně tak, když hubnete nebo hodně cvičíte, tak se ta pouzdra otvírají, nebo při terapiích, ale to je dobře. Někdo pak nechce cvičit nebo chodit na terapie, protože je mu hůř. Je to proto, že se otevřou pouzdra a vyplavují se staré záznamy. Takže takhle si opracujte celé tělo i obsidiánem. Naťukejte si na bedra. A hlavně mějte vědomí, že tam jsou staré křivdy, staré pocity, na které se je potřeba podívat z mnoha úhlů.